Jděte za Anku, ať vám vypere šaty, protože už trochu smrdíte. Jseš nějaký drzej, ne? Vrátí se ještě. Takže jo. On je tam snad opravdu ten Albrecht. Jste velký muž, pane. Ano. Musíme se dostat dovnitř. Když se někdo něčeho bojí, tak nedokáže myslet na nic jiného. Ten duch! Já jim dám trpaslíka. Je tam nějaký lano? Jo, je. Tak nám ho hoď. Ale ten jeden konec si musíš nechat. No jo. Koukejte se snažit na soudu velmi, velmi, velmi zlobit. Zná je nezamordem, tak úplně všechny. Vy máte ty děti lepší, než armáda s Aracem. Pomáhám! Kasa! Jo!